tam ještě takhle nějaký, a zatím byla kývačka. A já tady borcovi říkám, hloutený gredy. Borec naládoval, takže už ho budu pískat a zpoza těch gum vylezla helpřice. Ono tam stavila toho... To nebylo tady, ale když jdete Tady to bylo. žalanek. Ne, tady to bylo. Tady to bylo. Tady to si bylo. Tamhle tady. Já jsem myslel, že to nevidí úplně... Zajistit brán.